Tak a dobrý den, dneska natáčím video, dneska hraju SGčka se svým kamarádem Lukym. Řekni něco. A dneska budem hrát SGčka Micro Battle. Doufám, že vyhrajem. Jo, my jsme červený. No. Jo, tohle je můj kamar... Tohle je Luky. Luky, čekej. Tohle je Luky. Natáčím video na YouTube. Na... No. No. Dneska budeme hrát Micro Battle. A... Pokud někdo neví, co je Micro Battle, tak tady jsou 4 týmy a oni všechny fajtí. To je takovej krátkej Skywars, něco takovýho. Laglo se ti to? O ne, tady jsou žlutý, tady jsou žlutý. Já po nich střílím. O ne. Ne. Tak, no, půjdem na zelený. Tak já jdu na zelený. Ne, oni po mě střílí. Zelený. Zelený. Čumíci. Dobrý den, Afoka. Oni afkujou. Skoro všichni. Spadl, jeden spadl. Yes, máme ho. Druhý je hotovej. Tak, máme ještě dva. O ne, tady je modrej. Ne. Ahoj. Tak, no. Micro Battle je celkem jednoduchá hra. Ale tady... Musíte umět... PvPčkovat, no. Jo, trefil jsem do něj. Pěkně. Knock.cz. No tak si umřel Knock.cz. No. S Bohem, kámo. Tak, dělej. On hackuje. Ne, zapadl. Sakra. Mě zabil jablkem. No, on mě hekl a potom jsem spadl do vojdu. On mě zabil, jablkem. Ježiš. Ano. Zabil mě jablkem. XD. No, vyhráli jsme, yes! GG! Pojďem do vojdu. Spadl jsi do vojdu? Jo. Výborně. Tak jdem do nějakého týmu. Supermane. Třeba... Půjdem si do... No, já jsem už zelený, no. Ahoj. No. Já si dám. Hele, video se tady končí, tak naschledanou. A můžeš mě to poslat? No já nevím, jestli mě se toto... Já jsem to ani nenačítal.